lidi, to jsem zase já. Prokopy, jak jsem natočil to první video z Toka Boka, no tak teď už to 1. dubna jsem natočil to video, ale teď už jsem lepší a umím to líp hrát. Takže vám ukážu moji rodinu a můj domov. Mám aj nějaký domy, které se mi moc nepovedly, nebo povedly, ale já jsem si teď koupil nový domov, takže mám tenhle domov. Takže můžeme jít na to. Tohle jsem já, tohle je moje holka, tohle je Mariánka, moje ségra malá, tohle je táta, tohle je máma a tohle je náš pokoj a tohle je naše oblečení. My se půjdeme převlíct, my 3. Máme hezký domov, docela se nám povedl. Píšu možná. Teď nám ještě škrabe pes za dveřma. Takže pojď, Marianko, ty se běž převlíst a my se i převlečem. Mám moje oblečení, dám se ho zase sem a ona se převleče taky. Dám jo. Takže ty, jak se převlékla, tak ty dám sem, já si dám taky sem. Tak půjdeme za Mariankou, dáme tam ještě tohle, co tam zpátky hodíme. A ty, tam Marianka se bude převlíct taky. Tak já se tady převlíču. Tady mám oblečení já. Tak a jdu zpátky. Tak ahoj, tak teď si tohle nasadíme zase. Si tady vezmu tohleto a půjdeme asi nakupovat. Tam tě ještě dudlík. Půjdeme nakupovat někam, ale teď se nekoukejte. Ještě, že to nikdo neviděl. Tak dobrý, tak můžeme jet. Tak pojďte, jdeme. Tak jsme tady. Za chvíli. Teď my jdeme autem. Toka World rodinka, první díl, nějaký srdíčko, žádala nějaký rodina, takže to jdeme nakupovat. Jdeme nakupovat sem, něco pro ségru, prostě nějaký baťušky nebo tak. 70 000. Je, tady to je. Tak jdeme, pojďte. Tady máme taky tady mám pokoj. Hej, proč mi vzal peněženku? Ty máš doma. Ježiši, nevím, kdo to vzal zase tablet. Dobrý den. Chtěl bych si něco koupit. Ano, tady jsem vám otevřel takovou místnost, tady si vyberte. Tak já beru tohleto a takovou tašku já nemám. Dobře, tak já tady pro vás zkusím na nějakou mini tašku najít. A podíváme se, co je tady a vy byste si vybrali. Je to ne. Tohle nechám tady. Tak píše. A teď bych ještě vzal tyhle 3 baťohy, které tady jsou. Měly by tady být 3 baťohy. Nejsem hloupý, já už tohle tak znám. Teď by měly být 3 baťohy tady v tom. Ten třetí byl někde, počkej, potom jsou ještě tady. Beru baťušky pro ségru do školky. A teď si koupím tohle oblečení, nebo já jsem milionář a mám peníze, se nemusím bát ani.
Tady mám takovou peněženku možná tomu tady. Takže to bude všechno, zaplatím hned. Pane, vy jste tak bohatý, jo? No jasně, že jo. To mi je přece 18, ale jsem bohatý hodně. Je 16. Tíhle jsou 4. Tak na shledanou my zase půjdeme. Běžte spát a zítra budeme nakupit oblečení, mobily, tablety a tak. Jo! Tak jdeme spát. Takže koupím si kde tablet. A koupím si mobil a tak, ještě ho nemám. Protože jsem jako tady začal, jako restartoval jsem to Kaboka. Dobrý den, nemáte tašku? Ano, jasně, že máme. My vám dáme tady tašku, nemusíte se bát. Tady vám necháváme tohleto. Moc vám děkujeme. Já si jenom ještě vezmu žvejky. To tady se samozřejmě zaplatím, ale udělám bublinku, mě to dá moc. Teď si tady vybereme, co se koupíme. Ježiš, já si vezmu tohle. Já vezmu tohle. Ježiš, to jsou podivíni. Půjdeme do druhého patra radši. Mami, co to bylo? Taky nevím. Mami, jdeme hned pryč, Takže to, já tady teď mám jako ségru, takže se omlouvám, kdyby rušila, tak se moc omlouvám, ale já se vážně moc omlouvám, já nevím, on nechce ani odejít, takže já se moc omlouvám. Teď vypadne odsud. Co je to, že? Najdi všechny barvy, jsou tam jenom 3. Luka, spuklo. 15 června. Takže to. Půjdeme nakupovat dál. Marmeláda. Tak jo, vrátíme se domů, tati. Počkej, táta, jakože voláme tátovi. Jo, tati. Voláme tátovi. Tak ahoj. Budu mít svůj e-shop. Takže jsme doma. Co tu sem dám? Udělejte mi něco dobrýho. Klidně přemýšlejte a jdu ven. Tak, co mu děláme dobrýho? Já tady mám hodně jídla. Takže uděláme mu něco, co by mu mohlo chutnat. Dáme mu tady tohleto a dáme mu melon s... Jak to vypadalo? Protože já umím to dobře udělat, ale jenom jsem to zapomněl ty ingredience, takže kdyby mi to nepovedlo, tak se moc omlouvám. Tady to. Mám to. Tak, máme pro něj hotovo. Tak, zatím ho překvapíme, jo? Nebo počkáme tady, on si to všimne potom. Co
teď budu dělat? Ahoj mama, ahoj tati. Ježiši, že si to vzal, tak já si to vezmu ven. 70 to. Budu přemýšlet zatím. A co už to jídlo bude hotový, tak já jdu. Tak, za chvíli půjdeme nakupovat, tak tady máš tu. Ježiši, to se vám povedlo mega. Je to, vám moc děkuji. Tak za to jdem si koupit tohle kartu, já se beru peníze v hotovosti. Tak, jdeme. To je trend. Čekaj, pojď se mi, co jsme teda? Nada. Jdem si koupit teda ty. A ještě koupit. Gap, Louis Eye, what mama do it down, woke up. Ježiš, to vám nemůžu ukázat. Fuj. To je další peněženka. Už jsem jim zaplatil dopředu. Dobrý den, už jsem vám zaplatil dopředu. Ano, to se ví, tak ahoj. Víte, jako doma. Beru všechno. Dobře, tak zatím ahoj. Tohle pro dnešní video bylo všechno, tak zatím čau.